Уважаемый господин президент, дамы и господа, мы очень рады приветствовать в Кремле, принимать в России президента французской республики. Vážený pane prezidente, dámy a pánové, jsme velmi rádi, že můžeme v Kremlu přivítat prezidenta Francouzské republiky, pana Emmanuela Macrona, a že je můžeme hostit v Rusku. Považuji za velmi symbolické, že se naše setkání koná 7. února, skončí zřejmě 8. února moskevského času, v den, kdy byla před 30 lety podepsána základní smlouva mezi Ruskem a Francií. Tento důležitý dokument položil pevný základ pro partnerství a vzájemně respektující spolupráci mezi oběma zeměmi na další desetiletí. A dnes naše rozhovory s panem Macronem tradičně probíhaly věcně, byly smysluplné a užitečné. Velmi dobře chápeme, že pan prezident přijel do Ruska diskutovat především o zásadních otázkách souvisejících se zajištěním evropské a globální bezpečnosti, za jejíž udržování mají naše země jako stálí členové Rady bezpečnosti OSN zvláštní odpovědnost. Francie navíc v současnosti předsedá Radě Evropské unie. Během jednání jsme pokračovali ve výměně názorů na konto ruských návrhů adresovaných Spojeným státům a NATO týkajících se poskytnutí dlouhodobých záruk právní bezpečnosti. Tyto návrhy, dovolte mi připomenout, obsahují tři klíčové body týkající se zabránění dalšímu rozšiřování NATO. Aliančního zřeknutí se rozmístění systému úderných zbraní na ruských hranicích a návratu vojenského potenciálu a infrastruktury NATO v Evropě do stavu z roku 1997, kdy zakládající akt Rusko-NATO byl podepsán. Právě tyto naše hlavní obavy byly bohužel ignorovány, respektive v odpovědi, které jsme obdrželi od Spojených států a NATO 26. ledna. Ale také bych rád poznamenal, že se stále snaží uklidnit nás, tedy Rusko, argumenty, že NATO je mírová a čistě obranná organizace, čistě obranná aliance. Nakolik toto odpovídá realitě, o tom se mohli přesvědčit občané mnoha států, tak říkajíc na vlastní oči. Mám na mysli Irák, Libii, Afghánistán a vlastně i odpovídající rozsáhlou vojenskou operaci proti Bělehradu bez posvěcení Rady bezpečnosti OSN. To samozřejmě je událost daleka toho, co by měla činit mírová organizace. Mimo jiné, toto nemůžeme ignorovat. Ve vojenské strategii NATO z roku 2019 je Rusko přímo klasifikováno jako hlavní bezpečnostní hrozba a protivník. Přičemž NATO nás označilo za nepřítele, navíc NATO a jeho členské státy přesunuli své vojenské infrastruktury do těsné blízkosti k našim hranicím. Považují se za oprávněné nás poučovat o tom, kde a jak bychom měli rozmisťovat ozbrojené síly, považují za možné požadovat po nás neprovádění plánovaných manévrů a cvičení, přičemž přesun našich vlastních jednotek, zdůrazňuje, že na našem vlastním území, je dokonce prezentován jako hrozba ruské invaze, v tomto případě na Ukrajinu. V ohrožení se prý cítí jak pobaltské země, tak i další státy, naši sousedé. Na jakém základě není příliš jasné. V každém případě se to používá jako teze za účelem vybudování nepřátelské politiky vůči Rusku. Samotné členské státy NATO do zvuku této písničky nadále pumpují Ukrajinu moderními typy zbraní, vyčleňují značné finanční prostředky na modernizaci ukrajinské armády a vysílají vojenské specialisty a instruktory. O tom všem jsme samozřejmě s panem prezidentem mluvili, jak vidíte, docela dlouho. Dnes se diskutovalo skoro 6 hodin. Samozřejmě, pokud jde o mě, upozornil jsem prezidenta na neochotu současných kyjevských úřadů plnit závazky vyplývající z minského balíčku opatření a dohod v normandském formátu, včetně těch, kterých bylo dosaženo na summitech v Paříži a v Berlíně. Podle mého názoru je každému zřejmé, že současné úřady v Kyjevě nastoupily kurz demontáže minských dohod. Nedošlo k žádnému pokroku v tak zásadních otázkách, jako je ústavní reforma, amnestie, místní volby,
právní aspekty zvláštního statutu Donbasu. Dosud nebyl v ukrajinské ústavě legislativně zakotven odborníkům známý takzvaný Steinmeierův vzorec. Poté, co jsme souhlasili s některými dodatky k minským dohodám a učinili určité ústupky. Ale ani tyto postoje, které vyslovil současný prezident Spolkové republiky Německo, tehdy byl ministrem zahraničních věcí Spolkové republiky, se nerealizují. Kyjev nadále ignoruje všechny možnosti mírového obnovení území celistvosti země prostřednictvím přímého dialogu s Doněckem a Luhanskem. Upozornil jsem pana prezidenta také na masivní systematické porušování lidských práv na Ukrajině. Zemi jsou zavírána, nepohodlná masmédia, jsou pronásledováni političtí oponenti. Mimochodem, svého času, když byl pan Porošenko ještě prezidentem Ukrajiny, jsem mu řekl, že pokud bude mít v budoucnu nějaké potíže, Rusko je připraveno poskytnout mu politický azyl. Tehdy se k této otázce stavěl ironicky, ale dnes chci své návrhy potvrdit. Navzdory naším vážným neshodám v této otázce, v otázce normalizace poměru na Donbasu, a já se tedy domnívám, že v tomto směru udělal pan Porošenko mnoho chyb, přesto je jeho stíhání jako státního zločince podle mého názoru přílišným nárokem na úspěch, který vykazují stávající ukrajinští představitelé. Jsme připraveni poskytnout a s lidem, jako je pan Porošenko v Rusku. Víc mě však znepokojuje, že na legislativní úrovni je zakotvena diskriminace rusky mluvících obyvatel, kterým je odepřeno považovat se za místní obyvatelstvo, přičemž na území, kde se narodili, stejně tak je jim odpíráno používání jejich rodného jazyka, což je krajně zvláštní, neboť to nijak nesouzní s žádným takovým postojem v žádné evropské zemi. Doufáme, že diskuzi o otázkách záruk pro zajištění bezpečnosti a stability v Evropě o vnitroukrajinském urovnání pan prezident, tak to v každém případě dnes řekl, hodlá projednat zítra na schůzce s kyjevským vedením. Dotčeny byly i další aktuální mezinárodní a regionální problémy. Při zvažování situace kolem Náhorního Karabachu jsme konstatovali pozitivní roli ruských mírových sil, které zajišťují dodržování příměří a pomáhají nastolit mírový život. I přes složitou situaci způsobenou pandemií koronaviru a volatilitou na světových trzích se vzájemný obchod za 11 měsíců loňského roku zvýšil o 71%. Francouzské investice v Rusku přesahují 23 miliard dolarů. Celkem na ruském trhu úspěšně působí více než 600 společností z Francie. Obecně jsme se shodli na pokračování oboustranně výhodné spolupráce, jak v politice, obchodu, ekonomice, tak v dalších oblastech, včetně kulturních a humanitárních. A samozřejmě na závěr bych rád poděkoval panu prezidentovi za úsilí, které Francie v jeho čele vynakládá na vyřešení akutních problémů. Nebudu skrývat, že se týkají našich obecných vztahů s NATO, záležitostí souvisejících se zajištěním bezpečnosti, vytváření atmosféry stability, vzájemné důvěry na evropském kontinentu a samozřejmě se týkají i řešení krize na jeho východě Ukrajiny. Už jsme se setkali, byli v Paříži a nyní vím, navzdory těm problémům, kterýchž to má dost a dost každá hlava státu, zvláště velký evropský stát jako Francie, přesto tedy pan prezident považoval za nutné přijet do Ruska a vyměnit si názory, jak bychom měli dále postupovat. Uvidíme, jak bude probíhat jednání pana prezidenta v Kyjevě. Dohodli jsme se, že po jeho cestě do hlavního města Ukrajiny si znovu zavoláme a vyměníme si názory na tuto věc. Děkuji vám za pozornost.